Vím, že takový častý argument proti tomu anarchokapitalismu je nějaká podpora prostě těch chudejch, těch nemohoucích a tak dále. Víš, jakože mám pocit, že ten stát, a nechci vůbec zabíhat do toho, jestli to dělá efektivně, neefektivně a tak dále, se snaží možná držet tu laťku jako tu nejníž, jako ne na nule, že ti dává nějakou minimální životní minimum a tak dále aspoň. Je to takový to známý přísloví, že když dáš člověku rybu, tak ho zasytíš na jeden den, ale když mu chceš pomoct na celý život, tak ho naučíš ty ryby chytat. A stát sice dělá přesně to, že rozdává těm lidem ryby, ale v důsledku toho jim přesně brání, aby ty ryby chytali. Jednak samozřejmě tím, že je demotivuje, ale nejenom tím. Ono prostě, dneska se podíváme na prodavačku v Tesku, která má mizernou práci, blbýho šéfa, který je na ní zlej prostě, což si může dovolit víceméně, protože jsou další, protože teď je zrovna jako trh práce na tom dobře, a jako víceméně si to může dovolit, protože obecně je spousta dalších prodavaček, který můžou jako zaplnit její místo. Na druhou stranu, za předpokladu, že by tady nebyly jako ty strašné regulace, které tady jsou, tak ta prodavačka nemusí dělat jenom prodavačku a nemusí se ucházet někomu takhle o místo. Ona, když by nemusela, já nevím, platit daně, vést si účetnictví, mít ETčko a hygienické předpisy a všechno, tak se může prostě jeden den sebrat, odejít z té práce a druhý den si otevře prostě stánek, kde si nakoupí maso a prodává tam guláš, jo, prostě. A teď je tohle to strašně obtížný krok, jo, jenom prostě, když jsem jako ženská, která má prostě dvě děti a nemám jako, a mám prostě už hodně věcí, o kterých se starám a chodím do té práce, kde je to prostě na prd, tak jako když bych si řekl, tak teď co, tak si zkusím dělat něco jiného, zkusím třeba někde něco prodávat, jako jen tak prostě prodávat párky v rohlíku. Tak co musím teď udělat? Musím si pořídit nějaký živnosták, nějaký hygienický normy, musím všechno zjistit. Já nevím, co vlastně má taková ženská všechno udělat, abych to musel půl dne googlit, že jo, ona taky. A teď jako zjistí, co všechno musí udělat, zjistí, čemu všemu, jakým všem zákonu musí dostat, jak musí vést účetnictví, kam se má všude registrovat, teď si musí pořídit nějaký to EETčko, posílat někam všechny ty transakce a to ona se vykašle. Na druhou stranu, když by tady nebyla ta regulační mašinérie, no tak ona prostě co udělá, no tak sežene si ten stánek, koupí si ty buřty a jde prostě prodávat, jo. A tohle to je jako jeden příklad, ale těch příkladů je samozřejmě strašně moc. Ty lidi, reálně, na jednu stranu ten stát říká, jo, my těm nejchudším pomáháme, ale na druhou stranu ten stát je ten, který vytváří největší bariéry pro ty nejchudší, aby začali něco dělat. Protože když je člověk, který má nějaký zdroje, má nějaký čas, má nějaký peníze, nějaký zkušenosti se světem a podobně, tak on se nějak poradí s touhletou byrokratickou džunglí a nějakým způsobem si ten podnik třeba zavede. Ale ten člověk, který přesně je ten chudej, který třeba nemá tolik zkušeností nebo tak je prostě strašně poškozený tím, že ten stát mu neříká, hele, běž a postarej se o sebe, ale říká mu, hele, tady jako buď něco, anebo dostaneš nějakou podporu. A ono potom ve výsledku ještě platí to, že samozřejmě čím víc ty lidi, čím víc jich je jako závislých na tom státu, tak tím víc lidí v demokracii si hlasuje proto, aby se ten stát víc staral. To je celkem logický. A tohle je taky jako taková spirála, která se roztáčí, my už ji tady máme strašně moc roztočenou, že vlastně čím víc je těch závislých lidí, tím víc o nich hlasují proto, aby se ten stát staral, což vytváří další závislí lidi. A ty zase hlasují proto, aby se ten stát staral. Což znamená, že nakonec se furt zvyšuje podíl lidí, kteří jsou závislí na tom státu nějakým způsobem. A to, jak že ten stát jim něco poskytuje, tak zase ten stát musí nabírat další lidi, aby to mohli nějak poskytovat, jako musí zvyšovat počty úředníků a všeho. A ten stát prostě furt roste a bují. A tím v podstatě způsobuje to, že tady mnohem víc těch chudých lidí, kteří se o sebe jakože nedokážou postarat, ne protože oni by byli líní nebo blbý, nebo něco takového. Prostě každý člověk jde vždycky tou nejjednodušší cestou. Mm-hmm. A pokud stát těm lidem ukazuje, že nejjednodušší cesta je být v nějakém smyslu na tom státu závislý, no tak oni budou. Ne protože by to byli debilové, ale prostě protože je to pro ně nejvýhodnější. No a tohle je ten problém, že stát vytváří prostředí, ve kterém je na něm stále víc a víc lidí závislých. A to je pro něj největší argument, proč musí existovat. On vlastně obhajuje svoji existenci tím, co on sám způsobil. A svůj růst obhajuje tím, že se tady děje ten jev, že je pořád víc lidí jako závislých na státu a neschopných si sami pomoct. Ale to je jako, to je prostě taková past, to se jenom pořád navyšuje. A vidíme to mimochodem ve všech těch jako vyspělých demokraciích, že tohle to se přesně děje. Jakože ten stát napřed zajišťoval nějaký úplně fakt základní věci a třeba se staral o nějaký ty fakt jako úplně jako zoufalejší případy. A teďkon už je prostě podpora a jako úplně všechno. I pro lidi, kteří jako nejsou, jako že by prostě umírali. Tady nikdo neumírá hlady v podstatě, protože jsme tak strašně bohatá společnost, že tady nikdo nemusí umírat hlady. Ale prostě stát už dává prostě dotace na úplně všechno, všem těm lidem dává ty prachy
A proč oni by se je nebrali, když je dostávají, že jo? Čili oni se je naprosto logicky berou, no a pak můžeme zase mít ten argument, hele, je tady tolik lidí, kteří potřebují pomoc státu, tak jim ji nemůžeme vzít, no a pak jim ji musíme přidat a tím zase přibydou.